Oskar jako Arne,
Jedenáct a Samuel, narození v období Masarykovy republiky, deportování do Terezína, zavraždění v plynové komoře osvětí. Kam zmizel?
život, Kain, je jako bobolek. Růžový, dobrý, zelený. Tak si to říkáš. A pak najednou, ne tvojí vinou, praskne a zpasne. Otto Franz a Šimon Bohun, deportovaní do Terezína 30. října 1942. Zavraždění v prvnové komoře u Světiny 2. července 1943. Zbývá ticho. Ticho a klid. A věčná světla, ne talent. A věčná světla, ne talent.